Děkujeme všem, kteří nám vyjádřili podporu veřejně. Jde o stovky divadel, kaváren, hospod, významných i méně významných organizací. Díky! Dnešek by se nemohl organizovat, nebýt několika dalších věcí. Děkujeme hlavnímu městu Praha. Děkujeme náměstku pro bezpečnost a životní prostředí. Děkujeme městské části Praha 7. Děkujeme dopravnímu podniku, pražským službám, městské i státní policii, zdravotnické záchranné službě, Červenému kříži. Bez nich by to nešlo. Více než 200 dobrovolníků, kteří už od včerejška připravovali technické zajištění a nyní spolu s policií a záchranáři dohlížejí na bezpečný průběh demonstrace. Díky také všem, kdo nás podporují na dálku z celé republiky i z celého světa. A všem vám, kteří jste drobnými finančními dary přispěli k tomu, že jsme to tu mohli připravit a bezpečně zorganizovat. Díky! A ještě jedna technická informace. Prosím ještě jednou, nechte průchozí bezpečnostní koridory. A pokud nastanou jakékoliv komplikace, zachovejte prosím klid, a nechte jednat policii a naše dobrovolníky v reflexních vestách. Všechny vás prosíme o slušnost a laskavost a děkujeme za ní. Všechny dosavadní demonstrace byly pokojné a přátelské. Vážíme si toho. Děkujeme. Dámy a pánové, zaspívat.